Takže tady mám novou hračku, co jsem si koupil, nový přírůstek. Vlastně díky čemuž můžu obohatit své pracovní možnosti. Jo, je to bagřík D120EC z Kolína. A má to tunu, operační váhu, jednoválcový vzduchem chlazený motor a boku na všechno se mrknem. Samozřejmostí je kabinka, což jako je hrozně velká výhoda. Jo. Rádio, hasičák, ventilátor, 2 páky na ovládání, 1 na pojezdy, má to i stěrač, zrcátka, světla, všechno možný. Vlez do motoru je vlastně tudyma. Tady to je taková kočička malá. No. Zase se to dá zamknout, aby nikdo neukradl baterku. No. Žíce k tomu mám 3. Jedna je ta 40. Tady v garáži je 20 menší a 80 svalovka. No a pak si klidně časem ukážem nějaký práce s tím. Když bude čas, teďka zatím moc času není, ale nějaká možnost se určitě najde potom.